Cílení už vítám i stínového ministra průmyslu za hnutí ANO Karla Havlíčka. Dobrý den. Dobrý den. Co říkáte rekordnímu zisku ČEZu 81 miliard korun jenom za loňský rok? Potvrzují se ta slova opozice, že měla být elektřina zastropovaná u výrobce a nikoliv u distributora? Samozřejmě, že se potvrzují, ten zisk je naprosto rekordní. Je to podle očekávání, my jsme tvrdili, že to bude někde mezi 70 až 100 miliardami korun, tak je to přes 80 miliard korun, osminásobně víc, než bylo v roce minulém. A když přihlédneme k tomu, že máme dnes nejdražší elektřinu v Evropě přes kupní sílu, že za první pololetí 2022 jsme měli nejvyšší nárůst ceny elektřiny ze všech zemí Evropské unie, že ji máme přebytky, že ji exportujeme a že vlastníme ze 70% ČEZ jakožto stát. No tak je to krutý žert, to znamená, měla se ta cena zastropovat právě u těch výrobců, což by navíc bylo protiinflační, že takhle se prodává draze elektřina a pak se to komplikovaně dotuje. Byla podle vás také chyba, že Česko nezavedlo windfall tax už za rok 2022, protože tehdy už se také předpokládalo, že ty zisky energofirem budou skutečně obrovské. V jiných zemích to šlo i navzdory tomu argumentu té retrospektivity. Tam bych úplně ten největší problém neviděl v té windfall tax. Já sám k té windfall tax mám určité výhrady a zdá se mi zbytečné, abychom nejdříve nechali vydělat elektrárny, poté jsme je komplikovaně zdanili a poté jsme to přerozdělovali. Je to proinflační toto opatření. Navíc je třeba si uvědomit, že vlastně v roce 2023 se bude platit už zálohově. Takže důležitější bude, jak to dopadne v roce 2023 a to se zase případně bude vracet v tom roce 2024. Ale je to tak komplikované řešení, navíc těžko predikovatelné, že opravdu rozum zůstává stát, proč vláda nevyužila té možnosti krátkodobě nebo na určitou dobu zastropovat ceny přípravu výrobců. Tohle se nemělo stát. Další klíčová otázka je podle vás na čase přistoupit k zestátnění ČEZu. Podle mého názoru není jiná cesta, já to nenazýval zestátnění, já bych to nazýval lépe, to znamená, musí se za férovou cenu vykoupit podíly minoritních akcionářů. V 90. letech se to nešťastně zprivatizovalo, dneska musíme ten kalich hořkosti vypít do dna, ale na druhou stranu těch variant, jak to udělat, je více. Já se domnívám, že cesty k tomu jsou, může to vykoupit i třeba přímo společnost ČEZ. Je to otázka nabytí určitých aktiv, určitého majetku, který má nejenom velkou hodnotu, ale samozřejmě generuje obrovské zisky, takže to pochopitelně v čase nebude ztrátová investice, ale v každém případě v době krize bude mít stát lepší manévrovací prostor pro určitou míru regulace a jedna a ad dva bude to rozhodně lepší pro výstavbu nových jaderných bloků. Jaká je podle vás ta férová cena za jednu akci pro akcionáře? A bavili jste se vůbec o takové možnosti s vládní koalicí nebo o tom nechtějí ani slyšet? Nebavili, vládní koalice s náma prakticky nekomunikuje v té energetické oblasti, to je úplná katastrofa, pan ministr Síkela v této oblasti je úplně vedle, takže to za ní suplují různí poradci a podobně, ale já vůbec nechci spekulovat o té ceně, to bychom akorát udělali více zmatku na trhu, to jednání musí být věcné, musí být rychlé, nemůže se příliš o něm veřejně hovořit a poté se to musí vykoupit, takže tohle to je otázka určité taktiky. Pojďme ještě prosím k té tiskové konferenci ministra Síkely z dnešního rána. Jak podle vás zvládli Češi zimní topnou sezonu? Souhlasíte s jeho slovy, že problémy nenastaly a katastrofické scénáře se nenaplnily? Tak já jsem nesledoval tiskovou celé dopoledne u výrobce turbín jaderných shodou okolností, ale četl jsem to v rychlosti. No, pan minister Síkela měl pochopitelně štěstí, ale zaplať pán Bůh za to, že byla dobrá zima. A co se týká jeho poznámek k té závislosti na Rusku, tak na tom, jak si on nemá žádný vliv, protože my odebíráme plyn z Německa a tím, že se vlastně naboural, nebo tím, že nefunguje Nord Stream 1, což je plyn z Ruska do Německa, no tak pochopitelně se tam dodá plynu z jiných destinací, co ani jinak nemůže být možné, takže to, že funguje Nord Stream 1, je pochopitelně důvodem toho, že dneska k nám jde směska plynu, zejména tvořená plynem norským, plynem z LNG a podobně, ale to je víceméně záležitost Německa, nikoli v České republiky. Ještě se zeptám, podle odborníků rozhodně není vyhráno, bude podle vás letošní topná sezóna horší než ta stávající?
To těžko říct, samozřejmě záleží na celé řadě faktorů, záleží na tom, jaké bude počasí, záleží na tom, jak mezi tím postoupily některé firmy ve smyslu určité optimalizace. Záleží samozřejmě rovněž na tom, jak se bude vyvíjet mezinárodní situace. To znamená, v dané chvíli se toto těžko predikuje, ale je patrné, že se ušetřilo, což je určitě dobrá zpráva. Není z toho patrné, co se ušetřilo díky úsporným opatřením a co se ušetřilo díky tomu, že třeba firmy vypli své provozy. Takže mě se to těžko hodnotí a myslím si, že dneska tu analýzu nemá nikdo. Říká stínový ministr průmyslu a obchodu za hnutí ANO Karel Havlíček. Díky, že jste byl naším hostem a pěkný den. Díky, hezký den.